rámci spřeheného kivadla. Máme zde dvě kivadla, které se mohou kývat. Nekývají se nezávisle, jsou spojeny s pružinou, která umožňuje předávat energii. Působí síla, kterou působí ta pružina, tak je přímo uměrná rozdílu vzdálenosti nebo vzájemné vzdálenosti okamžitých výchylek kivadel. Ukážu jednu demonstraci. Kdybychom sejmuli pružinu, tak lze proměřit zvlášť vlastní frekvence jednotlivých kivadel. Pokud ty vlastní frekvence jsou blízké, tak dochází k zajímavému jevu, který zde ukážu. Rozkýváme jedno kivadlo a energie prvního kivadla se předá druhému kivadlu a potom se předá zase zpět. Kdybychom měli za sebou mnoho spřažených kivadel, tak už to můžeme popisovat jako, že těmi kivadly probíhá vlna a energie se může předat na další kivadlo a na další kivadlo. To je úloha pro demonstraci vlastností oscilátoru. Nejde o lineární oscilátor, který by mohlo představovat závaží na pružině, ale jde o rotující oscilátor, kde hmotnost nahrazuje moment setrvačnosti rotujícího setrvačníku a sílou nahrazuje moment síly realizovaný touto pružinou. Je to stejný mechanismus jako u mechanických hodinek s nepokojem. Můžeme se přesvědčit tím, že oscilátor vychýlíme, že kmitá a můžeme proměřit jeho periodu. To je z periody můžeme spočítat frekvenci a je to frekvence takzvaných vlastních kmitů oscilátorů. Na téhle úloze můžeme demonstrovat dva jevy. Jeden jev je, když přidáme tlumení. Tlumení se přidá pomocným magnetickým polem, které budí v měděném prstenci výživé proudy a tím tlumí ten pohyb. Takže já vám nejdřív ukážu tlumený pohyb s malým tlumením. Tlumení je způsobeno jenom
třením v ložisku. A nyní zapneme tu mení. Vidíme, že pohyb ustává a amplituda klesá. Lze proměřit závislost amplitudy na čase. Amplituda klesá a utlumené oscilátoru exponenciálně. Druhá demonstrace u této úlohy je rezonance. Úloha je doplněná tlumením. Tlumení je realizováno motýlkem. Pokud zapneme buzení a necháme oscilátor dojít do ustáleného stavu, můžeme změřit amplitudu. Zde je možné proměřit jev, který se nazývá rezonance, při určité frekvenci buzení, která je velmi blízká frekvenci, vlastní frekvenci oscilátoru, dojde k rezonanci. Já se to pokusím nastavit. V oblasti rezonance velmi vzroste amplituda. Takže toto je budící frekvence blízko vlastní frekvence toho oscilátoru. Pokud změníme frekvenci, tak amplituda se změní a poklesne. Můžeme i přidávat tlumení a měřit rezonanční křivku pro různé tlumení. Rezonanční křivka má maximum na frekvenci, která je sice velmi blízká vlastní frekvenci, ale vlivem tlumení se tam zavádí trošku odlišnost. Představil bych vám úlohu, kde se měří magnetické pole. Magnetické pole se měří halovou sondou, která je na konci této měřící tyče. Tyč je posuvná a budeme měřit magnetické pole v ose dvou cívek. Nejprve vypneme proud cívkami a vynulujeme měřící přístroj s ohledem na zbytkové magnetické pole, například od zemského magnetického pole. Teď se podíváme, že podél osy se magnetické pole téměř nemění. Takové ty zbytkové hodnoty, to je chyba. A nyní zapneme proud cívkami. Nastavili jsme proud cívkami přibližně 3 ampéry. Přístroj ukazuje v jednotkách militesla magnetické pole a nyní proměříme magnetické pole v ose.
najdeme maximum. Pro určitou konfiguraci cívek, která se nazývá Helmholtzovy cívky, tak je uprostřed mezi cívkami takové nejploší maximum. Je to akorát rozhraní mezi tím, kdy se to ploché maximum rozdělí na dvě maxima a uprostřed minimum.